Máme tady představení systému A350 a softwaru Crosscheck. Je to jednoduchý, pokud vlastně znáte IP adresu toho přístroje. Tak ho přidáváte tady přes tu záložku zařízení. V prvé řadě, pokud s tím programem chcete pracovat, tak samozřejmě ideálně je spojit to s docházkou. Vy ty záznamy tam můžete nahrávat samozřejmě i přes ten flash disk. A to je právě jedna z možností, tam těch možností je spousta. My teď využíváme teda to, že se chcem spojit přímo s tím softwarem přes lokální LAN síť nebo přes Wi-Fi síť. Vycházíme teda z toho, já už tady mám přidaný tu A350, takže já ji teď odstraním a ukážu vám vlastně od začátku, jak postupovat. Takže když se dostanete tady do té záložky zařízení, tak musíte dát v prvé řadě přidat. Takže vy přidáváte docházku. Pokud máte systém, kde vám to neblokuje firewall, tak ta docházka se vám teoreticky objeví tady. Ona najde všechny docházky, které najde v lokální LAN síti. V tuhle chvíli tady na tomto počítači je nějaké lepší zabezpečení, takže tady mě to nefunguje, tu docházku mě to nenajde. Ale já vím, že má IP adresu tady tuhle 192.168.1.218. Tu IP adresu najdete na té konzoli v záložce Network, samozřejmě pod adminem. Do adminu se přihlásíte přes tlačítko admin, zadáte ID je 0 a defaultní heslo je 12345. Takže tak potom v záložce Network uvidíte vlastně tu aktivní IP adresu, kterou napíšete tady sem, že to je spojené přes LAN, napíšete tuto IP adresu, defaultní port je 5010, tady je to heslo defaultně 12345, číslo zařízení dávám 1, ID zařízení dávám 1, název zařízení, zvolíte si, jaký název zařízení chcete, dáte přidat. Teď vám to teda napíše, že terminál je úspěšně přidán a ptá se vás, jestli s ním může komunikovat, takže pokud zadáte ano, tak vidíte, že se prosvítil do takovéhle barvy a v tuhle chvíli už s ním můžete komunikovat. Synchronizace úspěšná, synchronizovat čas, takže můžete stáhnout nové záznamy, stáhnout všechny záznamy. Tam teď v tuhle chvíli nejsou žádné záznamy, takže takhle jednoduše můžete přidávat libovolný počet docházek a vlastně ty data potom jsou tady centrálně v tom programu a jedna jediná věc, co potřebujete znát, je IP adresa té docházky, anebo samozřejmě předpokládám, že vám se ta docházka objeví tady a vy potom na to jenom kliknete a dáte přidat a v tu chvíli už je přidaná do toho systému.